Čus tady lidi, tady je zase Not Safe Zone po dlouhé době. A jdeme se kouknout na Divoký svět 2.1. Ano, z dvojky, jakože čisté dvojky jsem neudělal video, ano, já to vím, to se omlouvám. Ale aspoň tady máme už vánoční update, takže si myslím, že to není tak strašný. Takže tady máme hezky jakoby vánoční výzdobu a toto je jakoby vánoční spawn. Tady je potom shop, kde se jako třeba jako věci, jo, například spojiny, maso, jakoby cokoliv jídlo. Tady budou jako vánoční věci, až jakoby se domů to krásně přidají, ale to bude možná i brzo, no. Pokud se už to nejde. Asi ještě ne. Asi nevidím perníčky. Tak. Tady je vánoční stromek, kde se dávají stejné dárky jako na mineru. To už se slíbalo třeba na jedničku nebo na dvojku. Tak akorát tomu, že tady je to zase, tady by se to kradlo. A to potom budu dávat jakože rozdělání, no? 24. Třeba koukneme se na takovýho brujníka. To je moc hezké. A aby jsme se zlepšili náladu, tak třeba na hera. Jo, ten už to má celkem pěkně. Jinak špatné věci tomu člověku nedávám, no? Takže to je smutný. To je jakoby asi ze spawnu vše. Teďka jdeme do Moskvy, což je jakoby hlavní hlava Ruska, nebo mého státu. Ano, Rusko. Jako jsem SSSR, jasně. Ale jakoby SSSR jsou jakoby státy. A Rusko je Rusko. Asi. Logicky. Jak tady máme kanceláře, tam vám to neukážu, protože to je citlivý, rozhledna. Tady je pěkný strom, tady je maják, i když to vypadá komín. Tady je náš satelit, který monitoruje před nukleárkama nebo nukleárními zbraněma. Siréna nukleární je otravná, ano. A toto je siréna normální, protože třeba když je válka, oheň a takový věci. Nebo někdo nazvaný je v Moskvě. Jo. A pro ty, kteří by to chtěli, jo, tak který by to fakt jako chtěli vidět, tak toto bude po celém Rusku na stejném signálu. Takže když by hrozilo jenom v jedné části Ruska jakoby nukleární zasažení, tak bude mít celý Rusko. Zatímco tady to je jenom pro jednu oblast. Což je třeba pro Moskvu zvlášť a třeba pro Kalugu zvlášť, jo. Tady máme bambus a cukrovou křtinu. Tady má čipsík dům. A to je z Moskvy asi vše, co vám můžu ukázat. Ještě tady máme jakoby Russian Rails. A to je prostě železnice. Původně vedle do Mahakamu, ale když Mahakam zanikl, tak vede nikam. Což je asi tak, no.
Proč jsem slyšel hitnutí? Ha? No, počkáme, jestli můžeme ukázat vám herovou base. Kryju. Tak. Tak, tady je SCP Foundation, snad to čtu správně, sorry herovi, jestli ne, base, což je celkem daleko, nebudu přesně říkat kde, nebudu říkat, jak se sem dostat, je prostě hodně daleko, ale... OK. Tady má pec, dragon, tady má takový propás, který je lehce hluboko, nebudu zase říkat kde hluboko, jak hluboko. A tady měl Bruník dům, ale už nemá. To naštve. Tak. Bude to fungovat jenom pro pár lidí, jo. Tady má hero továrnu, tady má čestky s mojí objednávkou, tady má AV, trošičku velké, ale ne zase hrozné. A tady má jakoby ředitel svý továrny, jo. Tady se může nastavovat, co chce vyrábět a tady. Továrnu mu dělám já, má to ode mě zakoupený. Jako demíčko to bylo jako hodně levný, ale teď už to stojí jako sakra hodně. Třeba takový... No jakoby už nic, no. Děkuji, ano. Hero má pravdu. No, já si myslím, že je to pro tohle video všechno. Pokud byste chtěli natočit po mně jakoby nějakou část nějakého státu, myslím, že s ním dohodnu, jestli můžu ho ukázat, nebo chcete ukázat, jak funguje tady ten kernel, nebo ta továrna, nebo mít i jakoby takový poroma, jakoby, že třeba budu dělat edity na server, že budu říkat updaty třeba nový. Tak řekněte a já si myslím, že je to pro tohle video všechno. Tak, čau.